Víte, i vy, i já jednou zemřu. Představte si, že Karla Šlechtová zemře. Dostávám i děkovné dopisy, abych vydržela. Představte si, že Karla Šlechtová zemře. Můžu přizvat i Českou televizi, abyste věděli, jak to probíhá. Představte si, že Karla Šlechtová zemře. My tady chceme zachovat důstojnost, kultivaci, etiku. Představte si, že Karla Šlechtová zemře. A nedám souhlas, aby někdo vystoval mé tělo. Bude tento člověk, který se na to ptá, se dívat na moje tělo? No asi ano, protože je zvídavý. Ministr Ťok se jezdí dívat na dálnice. Já se jezdím dívat do krematorií a já vím, že ta chvíle je velmi citlivá. Oni mají ty informace, zda například osoba vypadne z té rakve nebo nevypadne. My tady všichni zemřeme. Máme tady krematorie, pohřebky, oni si tam něco vyvádějí. Máme tady 6000 hrobníků. Představte si, že Karla Šlechtová zemře. Abych jim v tom bordelu udělal trochu pořádek. Představte si, že Karla Šlechtová zemře. Dostane na faktuře rakev pohřebné. Nic víc. Představte si, že Karla Šlechtová zemře.